nás vítám, my jsme si pro vás tady dneska za inspirativní kurzy vaření připravili takovou malou ukázku. Budeme tady dneska se bavit o luštěninách. Z čeho se to dělá, z těch žampionů? Prosím? Co se dělá z těch žampionů? Z žampionů se dají udělat takzvané česnekové žampiony. Tak potom to drží při sobě a můžou se z toho udělat takzvané sukanky. To je vlastně část takhle dílek, že když se to odestuje, tak to zůstává při sobě. Když vlastně si vezmete papriku, tak můžete takhle mít příklad červenou, žlutou, zelenou, pokrájíte to na ty trojúhelníčky, podestujete to a pak to dáte třeba do těstoviny. Zajímavé je vlastně, že ta cibule byla na větší kusy a teď jako kdyby tam skoro ani nebyla vidět, že jo? U těch sojových bobů tam je zaujala, nebo respektive žukovala jedna věc, 19,9 gramů tuku. To je nejenom, že mají hodně bílkovin a mají hodně tuku, takže vlastně dalo by se říct kompletní plnohodnotná surovina, která obsahuje tuky, bílkoviny, sacharidy, že vlastně je to vyvážený poměr. To vyvážený je vlastně jídelníček, takže pokud člověk vypisuje boby, tomu se dá vlastně tu zeleninu, tak by nemusel k tomu už vůbec nic. A potom u té čočky a u fazolí je to v celku v pořádku, tam to úplně není tak rozhodující, jak máte velký hrnec nebo kastrol. Nicméně u hrachu, zejména u půleného hrachu, který jsem tady nechal ukázat, tak radši tak přistává. Takže ať ta porce je porce